Orlické hory. Hradba na východě Královéhradeckého kraje jsou hlavně symbolem zimy. Lyží, sání, bobů. A tak dnes společně vyjedeme do horského střediska Deštné v Orlických horách. To je v oblasti největší a nejen díky lyžařskému areálu, vhodnému jak pro náročné, tak pro začínající lyžaře se 4 vleky a 2 lanovkami. Deštné v Orlických horách je určitě tady pro východní Čechy pojem. Je to samozřejmě spojeno se sportem, ale to je samozřejmě záležitost posledních desetiletí. Pokud bychom se podívali trošičku hlouběji do minulosti, tak ta sláva Deštného spočívala ještě v něčem jiném, a to bylo třeba sklo. Sklářství tady vlastně v Orlických horách bylo a žilo od 16. století a byly období, kdy opravdu bychom to řekli, že to byl vývozní artikl, že to byla česká sláva. To bylo hlavně v období baroka, kdy se malovalo technikou takzvaného Schwarzlota. V Deštném působili Ignác a Daniel Preisslerovi, mistři svého oboru. Jejichž díla se nacházejí v nejvýhlasnějších galeriích po celém světě. Sklářské pece ale nakonec na konci rakousko-uherské monarchie vyhasly. Další z těch, jaksi, z těch slavných věcí, které bychom se Deštným mohli pochlubit, tak je určitě dřevařství. Dřeva tady bylo spoustu a lidé samozřejmě dřeva vyráběli. Třeba sněžnice a lyže. A to už je začátek zimních sportů na Rychnovsku. Deštné, když si spojíme v hlavě, okamžitě si představíte, asi všichni představí sjezdovky. Samozřejmě je to i kolébka skibobového sportu, takže nejenom lyže, ale i skiboby, protože tady vlastně spolu s Libereckem Orlické hory byly líhní těch všech mistrů světa. Pochází odsaď Irena a Francová, Dohnálková, pan Klínský a tak dále, takže bychom našli všechny ty medailisty. Sportovat a rekreovat se tu můžete celý rok, ale nejvíce se jezdí na lyže. Ostatně zimním sportům se věnuje i speciální muzeum přímo v Deštném. Takže až budete chtít po lyžování, třeba na Studeném vrchu potěšit kromě těla i duši, přijďte se podívat, jak se tady lyžovalo a vůbec žilo za dob našich pradědů a praprababiček do Muzea zimních sportů, turistiky a řemesel. V 90. letech díky docentu Šplíchalovi vlastně vzniklo muzeum. Takže to muzeum má vlastně většinu svých exponátů právě z daru lidí. V podstatě nic jsme nekoupili, nic není prastarého, ale všechno jsou vlastně dary tady našich sousedů, lidí na žijících na kopcích. Začněme těmi zimními sporty. Vystavují tu opravdu historické skvosty. První, co vás zaujíme, jsou skiboby, protože ty jsou tady takové majestátní. Máme tady vlastně obrovskou tradici toho skibobového sportu. Svědčí o tom třeba i poháry a další ceny umístěné v expozici. Ale jsou tady samozřejmě lyže a pro nás jsou nejzajímavější určitě ty nejstarší. Tady, když se podíváte, tak jsou speciální lyže, které mají vázání pouze z houžve. To jsou lyže, které jsou snad ještě přivezené ze Švédska, do této oblasti, protože byly původně určené pro lesníky a hajné vrchnostenské. No a velmi rychle se naši truhláři naučili ty lyže vyrábět. Tady pracovala dílnička nebo truhlárna rodiny Prouzů, která tady vyráběla lyže pro místní potřebu. Nejstarší předměty celého muzea pocházejí ze 17. století a mezi cennosti patří i dochované rozhovory s odsunutými německými obyvateli východních Čech. Společně tu Češi s Němci žili od 30leté války až do konce druhé světové války. Takže máme na kazetách nahráno několik desítek hodin výpovědi našich německých sousedů, kteří nebyli odsunuti. Snažíme se vydávat publikace, které ukazují ty Orlické hory, jak vypadaly ještě třeba před kolektivizací. V Deštném se díky muzeu každoročně koná akce s názvem Tavení skla dřevem. Expozice řemesel zase nabízí nejstarší typy praček, ždímaček, ale i žehliček, které lidé na svých půdách svých starých domů a chalup na českopolském pomezí po předcích našli. Potěší určitě nejen dámy, hospodyňky. No, tady máte vlastně jednu z nejstarších praček, kterou tu máme vystavenou. Ta byla samozřejmě na ruční pohyb. Všechno tohle jsou vlastně pračky na ruční praní. Za mnou je pak tady mandl a tady máte už vlastně elektrickou nejstarší pračku, co tu máme vystavenou. Je z roku 1936 a v té době stála 760 korun. A tohle už je žehlička na uhlí. Věděli jste, dámy, že kdysi se uhlím nejen topilo, ale vlastně i žehlilo. Pánové zase můžou obdivovat stále funkční hasičskou stříkačku z roku 1938. A nebo se dozví, jak to bylo s elektřinou v době jejího zavádění do Orlických hor v první polovině minulého století. Na rozvodné skříni z místního kostela ze 30. let minulého století si zase můžou páni zkusit nahodit i pojistky. Jistě ocení i porcelánové jističe a objímky. Máme tady takovou tu takzvanou zlodějku, to je vlastně, protože dřív se totiž zdaňovalo, platil se poplatek
podle jednotlivých spotřebičů. Takže když jste měli žárovku, tak jste platili jinak, než když jste měli zástrčku. Takže lidé se naučili dávat tu zlodějku a tím pádem měli zástrčku, aniž by museli zvyšovat poplatek. V další části muzea si prohlédněme vybavení orlickohorské chalupy, nábytek, tkalcovský stav anebo dětské hračky. A pochopitelně se podíváme i do skříně na tehdejší šatník. Tady máme malou místnostku, která je tomu věnovaná. Zde tady můžete vidět vlastně historické oděvy z Deštenska. A já vždycky dělám, že sem dávám vlastně letní a zimní oděvy. Teď je teda právě zimní sezóna. Ve sbírce muzea nechybí ani historické hraniční kameny. Nejstarší kameny z hranic Českého království jsou z roku 1636. Vlastně o to souvisí za prvé s vymezením českého státu a za druhé tady byla poměrně složitá situace mezi pány z Bubna, který vlastnila část těch oblasti Orlice a rytíři nebo majiteli na Kladské straně a dokonce tam docházelo k bojům. A tak teda císař přikázal, aby bylo učiněno hraničení a byly umístěny do terénu tyhle ty hraniční kameny. V přednáškovém sále se můžete i přes zimní sezonu zúčastnit různých setkání, přednášek, besed nebo promítání dokumentárních filmů. No a pak zase hurá do přírody. Deštné, jehož průměrná nadmořská výška je 650 metrů, bylo založeno cisterciáckým svatopolským klášterem a první zmínka o obci je datovaná do roku 1362. Kostel svaté Máří Magdaleny, několik kaplí i staveb sakrální architektury. I to je Deštné v Orlických horách.